Naše laboratoř se dlouhodobě zabývá výzkumem vnitřního časového systému, tedy biologických hodin u savců, včetně člověka. Je to velice důležitý regulační systém, který zajišťuje to, že se v těle mění procesy během dne a noci. To znamená, ještě než se ráno probudíme, biologické hodiny vyšlou signál, které zajistí to, že se spustí řada procesů, které jsou potřeba k tomu poté, co se vzbudíme, abychom byli aktivní. Biologické hodiny jsou umístěny v mozku a také v některých buňkách našeho těla. Hodiny běží s přibližně 24-hodinovou periodou. Odchylky se dorovnávají díky střídání dne a noci, neboli světla a tmy. Problém se synchronizací s denní dobou nastává u lidí, kteří mají takzvaný extrémní chronotyp. Chronotyp znamená to, že se lidé obecně liší v preferenci k době, kdy se cítí nejaktivnější, ať už psychicky nebo fyzicky. My takto označujeme lidi potom jako časný chronotyp, jsou ti takzvaní skřivani, nebo pozdní chronotyp, ty takzvané sovy. Z výzkumu se zdá, že u časných chronotypů mají hodiny tendenci se předbíhat a u pozdních chronotypů naopak spožďovat. Větší problém se synchronizací mají právě lidé s pozdním chronotypem, což je v dnešní době většina populace. Tito lidé preferují aktivitu v pozdějších večerních hodinách, kdy logicky přitom používají umělé světlo. No a potom, když musí ráno lidé s tímto pozdním chronotypem brzy vstávat, budík je budí v době, kdy mají vnitřní subjektivní noc a vlastně zažívají něco podobného jako při přeletu přes časová pásma. My tomu říkáme sociální jetlag. A pokud se tato situace opakuje často, tak předpokládáme, že to přispívá k řadě závažných onemocnění. Ten časový systém a ta regulace časová těch našich procesů v těle je velice důležitá právě pro udržení zdraví. Pokud člověk dodržuje pravidelný denní režim, tak se hodiny dají velmi dobře seřídit.